Ahoj a vítejte u dalšího videa. A v dnešním videu si ukážeme top 10 imunitech vozidel v GTA Online. Pokud se vám video bude líbit, tak určitě budu rád za odběr a like, ale já to dále nebudu zdržovat a jdeme se podívat na 10. místo. A na 10. místě se umístilo auto, které se jmenuje Dubači Champion. Rockstaři, mám pocit, že už to bude asi rok. Tomuhle autu navýšili cenu z nějakého důvodu. Absolutně nevím proč, protože to vůbec jako není nějak extra dobrý auto. Ale teď tohle auto vás vyjde na 3 750 000 a state price vás vyjde na 2 812 000 a v minulosti jeho originální cena byla 2 995 000, ale z nějakého důvodu to prostě navýšili. Tohle auto patří do super aut, dopředu tohle auta si můžete nanesovat machine guny, taky má jakoby neprůstřelný skla, ale to jenom chvilkové třeba na 14 kuliček, ale pak se ty okna stejně zničí, ale nějaká odolnost u těch oken je. Jak jsem říkal, tak tohle patří do kategorie super aut, ale bohužel tohle auto není tak rychlý, jak byste si asi přáli. Ve hře je opravdu spoustu dalších lepších sportovních aut. Ale jinak to auto vzhledově vůbec není špatný, má docela i dobrý tuning, ale bohužel ta cena za tohle auto je opravdu neskutečná. A proto se tohle auto umístilo na 10. místě. Ale my se teď přesuneme na 9. místo. A na 9. místě se umístilo auto, které se jmenuje Anis 300R. Tohle auto vás vyjde na 2 075 000. Tohle auto patří do sportovní kategorie a musím říct, že to je takové decentní auto. Nějak extra vás nenatchne, ale taky vás vůbec nesklame. Ale musím říct, že vzhledově se mi tohle auto hodně líbí a má taky docela dobrý možnosti na tuning. Například má i armor plating. Do tohle auta taky můžete nanesat proximity mine a pak je z tohle auta schazovat. Jako každý imanitech vozidlo vydrží spoustu explozí, ať je ta exploze od RPG střely nebo od naváděcí rakety. Všechny imanitech vozidla toho vydrží hodně. Jak jsem říkal na začátku, má docela průměrné řídící vlastnosti, takže od tohle auta nečekejte nic extra, ale co se týče tuningu, tak vám to určitě udělá nějakou tu radost. Ale to je proto v debítku všechno a teď se jdeme podívat na 8. místo. A na 8. místě se nám umístilo offroad auto, který se jmenuje Canis Terminus. Tohle auto vás vyjde na 1 877 000 a musím říct, že tohle auto je opravdu skvělé do offroadu, takže pokud často v GTA Online jezdíte po horách, tak určitě tohle auto můžu doporučit. Tohle auto se opravdu skvěle řídí, s ovladatelností není žádný problém a hlavně tohle auto je taky docela i fešák, docela i spoustu možností na tunek, jak si tohle auto upravit, takže pokud máte rádi tento styl aut, tak rozhodně můžu doporučit ke koupi. Rozhodně s tímhle autem neuděláte žádnou chybu, jenom od tohle auta nečekejte žádnou velkou rychlost, ale velkou rychlost v offroadu asi úplně moc nepotřebujete. A jinak úžasné auto můžu doporučit a my jdeme na další místo. A na 7. místě se nám umístila novinka a to je auto Ines Paragon S. Tohle auto vyšlo nedávno v GTA Online a vyjde vás na 2 miliony 10 tisíc, což je jakoby docela slušná cena za to, jaké auto dostanete. Bohužel tohle auto nemá neprůstřelné skla, jinak tohle auto má opravdu skvělé vlastnosti na řízení. Musím říct, že i vzhledově se mi tohle auto docela i hodně líbí, jenom bohužel mám takový pocit, že customizace u tohle auta je docela nic moc. A hlavně tohle auto má několik bugů v customizaci. Například, že v jedné možnosti chybí výfuk a taky má nějak zabugovaný zrcátka. Ale pokud tohle všechno překouknete a nebudete si dát tento tuning, tak je to jinak opravdu skvělé auto. A za ty 2 miliony kupujete docela solidní auto. Ale to by bylo pro tohle auto vše a jdeme na další místo. Na 6. místě se nám umístil Obey Omnis EGT. Tohle auto vás vyjde na krásných 1 795 000, což je opravdu krásná cena za tohle auto. Tohle Omnis EGT je také elektrické auto, takže vydrží spoustu exploze, a to 12 naváděcích raket a stejný počet RPG střel nebo sticky bomb. Což na to, že to je prostě obyčejný auto, je opravdu hodně velký damage, který dokáže v pohodě zvládnout. Zrychlení u tohle auta je opravdu skvělé, jenom co není tak skvělé je jeho maximální rychlost, která je docela slabá. Jinak tohle auto se vám taky bude docela dobře řídit, co se týče ovladatelnosti, tak to není fakt nic hrozného. U tohle auta jsou taky nějaké možnosti na tuning, takže určitě za tuhle cenu vás to auto určitě nesklame. A taky je to hlavně jedno z těch krásnějších aut, co v GTA Online máme. A teď už nám nezbývá nic jiného, než se podívat na 5. místo. Na 5. místě se nám umístilo další SUVčko a tohle SUVčko se jmenuje Ines Jubilee. A v základu vás vyjde na 1 650 000 a pokud si u tohle auta odhadnete trade price, tak vás vyjde na 1 237 000. Dopředu k tomuhle autu si můžete nanslat dva machine guny. Tohle auto má taky jakoby zase neprůstřelné skla, ale jak jsem říkal před pár minutama, vydrží to jenom pár střel. Ale pořád je to lepší, než nemít žádné neprůstřelné sklo. A dále ve výbavě má tohle auto také armor plating a slick proximity mine. A na to, že to je SUVčko, tak má taky docela dobrou maximální rychlost a určitě se objevuje mezi top 10 nejrychlejšíma SUVčkama. A zbraně, které si můžete nainstalovat dopředu, tak taky vůbec nejsou nějak extra špatný a nějaký ten damage s nima uděláte. A co se týče customizace, tak nějaká customizace tam je, ale bohužel u tohle auta nečekejte nic extra. A nějak je to opravdu skvělé SUVčko a skvělé auto.
takže pokud máte nějaký peníze na zbyt, tak určitě můžu doporučit ke koupi. Ale to by bylo pro páté místo vše a teď se jdeme podívat na čtvrté místo. A na čtvrtém místě se nám umístilo Buffalo EVX. Tohle elektrické auto vás vyjde na 2 miliony 140 tisíc. A zase, jak jsem říkal, tak je to elektrické vozidlo, tak zase vydrží 12 RPG střel a 12 navaděcích raket. Tohle auto má taky armor plating, takže ještě nějaký bonus navrch. Zrychlení u toho auta je opravdu skvělé. Mimochodem, tohle je muscle car a mám takový pocit, že to je stále jediné auto, které patří do muscle kategorie a je na elektriku. Maximální rychlost taky u toho auta je taky docela dobrá. Tohle auto má taky pohon na všechny 4 kola a ovládá se taky famózně. Vzhledově se mi tohle auto opravdu hodně líbí, ale bohužel má docela průměrné možnosti na tuning, což je pro mě docela škoda, protože tohle auto si zasloužilo trošku lepší péči. Ale pokud jste fanoušci muscle car a nevadí vám elektrické auto, tak rozhodně tohle auto ve vaší garáži nesmí chybět. A na stupni vítězů máme další Buffalo, tentokrát Bravado Buffalo STX. Tohle auto v základu stojí 2 miliony 150 tisíc a pokud se vám podaří získat trade price, tak vás vyjde na 1 612 tisíc. Stejně jako jeho kolega EVX je tohle muscle car, jenom s tím rozdílem, že tohle není elektrické vozidlo, takže možná tohle auto bude mít někdo radši. Tohle auto je taky jedno z nejlepších muscle car ve hře, pokud teda nepočítáme HSW vozidla, které jsou na PlayStation 5 a Xboxu Series X a nebo S, tak stále je tohle auto jedno z nejlepších muscle car ve hře. Dopředu k tomu autu si můžete nasadit machine guny, má taky jakoby neprůstřelné skla, taky do tohle auta můžete nasadit proximity mine a pokud jste fanoušci tuningu, tak u tohle auta se pořádně vyřádíte. Tohle auto má nespočet možností na customizaci, takže každý to auto bude vypadat unikátně. Pokud tohle auto nevlastníte, tak určitě můžu doporučit. Pokud si tohle auto koupíte, tak neuděláte žádnou chybu. Ale to bylo pro tohle třetí místo vše a teď se jdeme podívat na druhé místo. A na druhém místě se nám umístilo auto s nejdelším názvem na světě a to je Italy GTO Stinger TT. Tohle fáro vás vyjde na 2 miliony 380 tisíc, kromě toho, že tohle auto je i malý těch vozidlo, ale pokud hrajete na PlayStation 5 nebo Xbox Series X nebo S, tak do tohle auta si taky můžete nainstalovat HSW upgrade, takže pak to auto bude mnohem rychlejší než je obyčejná verze. A ta upgrade na HSW vás vyjde na 1 418 000. Díky tomu upgradeu, který si můžete dát, je to pak jedno z nejrychlejších aut ve hře a tak jedno nejlíp sobrněných. Protože si můžete dát armor plating. Jenom je teda pravda, že u tohle auta mohla být trošku lepší ovladatelnost, ale pokud jste lepší hráči, tak to nějak zvládnete. Ale bohužel u tohle auta se taky customizace dala nějakou dovolenou, protože taky docela nic moc, ale jinak je to opravdu skvělé auto. Ale teď je čas se podívat na našeho vítěze. A na prvním místě se nám umístilo auto, které se jmenuje Virtue. Tohle auto si můžete pořídit za 2 980 000, anebo ho úplně krásně můžete získat zadarmo. A to když doděláte first and last do mise, pak tohle auto bude na vás čekat jako odměna. Takže místo toho, abyste platili skoro 3 miliony, tak tohle auto můžete získat úplně zdarma. Kromě toho, že tady musíte udělat nějaký ty mise, ale jinak je to auto úplně zdarma. Virtue má opravdu skvělé zrychlení a hlavně tohle je jedno z nejlepších aut na PlayStation 4, Xbox One nebo počítači, které se můžete koupit nebo získat. Jenom bohužel ta maximální rychlost mohla být trošku lepší, ale pořád je to opravdu top auto. A zase je to auto na tuškové baterky, takže vydrží 12 RPG střel nebo 12 navaděcích raket. Jenom bohužel moc customizace u tohle auta nečekejte. A já doufám, že se vám dnešní video líbilo, byli vám za like, odběr, komentář a nějaký to sdílení. Dolů do komentářů mi klidně můžete napsat vaše oblíbené e-maily těch vozidla. A samozřejmě můžete dát odběr nebo like anebo tohle video sdílet. A nebo mě můžete podpořit, že pod tohle video dáte díky, anebo že se stanete členem, jako je Big Homie Muddy a Robot, dále pak Homie Cookies, Jonáš Lambda, Bulldozer, Filip Juránek a ještě tu máme Little Homies jako je Pegasus, Hlubkáš, Tomáš Petr, Jiřej Man, Vajdy, Jáblek, Klaus Velíček a Milan Souček. Díky, mějte se a ahoj.